nejradši ze všeho má Coca-Colu. V hospodě pije pivo a rum. Šampáňu. O pivo má rád Bernardo. A má radši rum. Ve čtyři. V autě. Tatínek vypije stopy. Táta chodí do hospody skoro pořád. Mamince slibuje už 5 let skřínku do ložnice. Tatínek nejradši leží na gauči a otevře si lahváče. Tatínek má nejradši, když může ležet na gauči. Táta se s náma docela hodně hraje. Nejvíc se mi na tatínkovi líbí, že tancuje a vytáhne si trenýrky na prsa. Hraje často s náma dosti a sásky. Moc nepomáhá, leží na gauči. Tatínek zametá, vytírá, mé nádobí prostě funguje. Protože maminka furt říká funguj, funguj. Táta vaří dobrý guláš a je lepší skoro než mamky. No. Pomáhá mamince vařit. A nadává. Uklízí, vytírá, vysává někdy. Tatínkovi to trvá vždycky díl, ale nakonec to vždycky všechno pochopí. Maminka má radost, že je tatínek dobrý fotbalista. Táta je výborný fotbalista. Já si myslím, že táta je nejlepší fotbalista a tatínek mi říká, že ať jsem taky dobrý fotbalista a potom mu koupím fáro. Mamina je ráda, že hraje fotbal ve Zdruči. Tatínek říká, že je nejrychlejší ze všech a říká, ať taky makám. Když jsme s maminkou přijeli pro tatínka do hospody, tak spad ze schodu. A ještě máma nesnáší, když hraje táta na kytaru. Mám tatínka hrozně rád. Táta pejí. Má chlupatýho pindoura.